É, na saída, na saída. Backside aí, pô. Last player standing. Ježiš, na mňa takhle celá jedna, ne? Boha, já se hrozně vyfarmuji. Taky nejde ten molotov, co bych potřeboval. Jdem sám, blaze. Tak jsem dostal do smoku. Kde je? U mě, na longu. Ještě jeden heaven. Když se nasajete. Andra. Ale ne. Jeden side, jeden CT. To je sedat. Jdeme to vrpa. Dobou. Pošlu hooku. To zvuk je tady. Ještě jeden. Nice. Dva dole. Bomba leží na hodě? Nice. Ty, dostaj tu. To leží vůbec na jeho ceně. Ona. Nice. Joke. Nice. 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 Found them. Dal mi tu hlavu, no. Nice. Kde to smokuje? Už není. Můžu zkusit na H, jestli můžeš jim pomoct. Nevím. Všude. No one tap. To mi nevychádza. Ovej smoko. Naaaaaa. Sorry, já vím, co to byl mod, tak to nic moc vodku. No. Sajta. Abe sa sajta mod. Ale mám jen 50, tady jsem. Jo, jak za starých časů. Tohle životně, kámo. No, robu tak. Dá mi hlavu, hrozno mi dá hlavu. Yep. Jo. Dík. Ještě jeden. Yep. Bomba heaven. Backside, prošel. Bomba na heavy. Jo, ale já jsem vidět. Sekund, počkám 15 sekund, hodím smoke. Nice. Zase jsem tak vyšel ze smoke. Kává strana. Zaběhu prostě. Nice, moc hezky.